Ahoj, tady je Maurice z Nivel System. Dnes vám představím motorový laser CLX3. Není to jen obyčejný křížový laser, protože v názvu modelu se objevuje slovo motor. Co to znamená? Znamená to, že laser má vestavěný motorizovaný středicí adaptér, který umožňuje nastavit svislé čáry doleva a doprava. Sada obsahuje také motorizovaný výtah, který umožňuje nastavit vodorovnou rovinu nahoru a dolů. Zařízení je vybaveno výkonnou baterií, která umožňuje mnoho hodin práce na staveništi. K dispozici je ve 4 barvách laserového paprsku: červené, zelené, modré a fialové. Naše baterie je univerzální a pasuje i do mnoha dalších zařízení Nivel System. CLX3 motor spolupracuje s digitálním přijímačem, který má funkci automatického vyrovnání, komunikuje s laserem a umožňuje automatické vyrovnání laserového paprsku. Laser lze ovládat pomocí aplikace nebo přímo tlačítky na panelu zařízení a výtahu. Aplikace Nivel System se snadno používá a dává nám plnou kontrolu nad ovládáním laseru. Když ovládáme svislé laserové čáry v rozsahu vlevo-vpravo, průsečík těchto čar zůstává vždy na stejném místě. Laser CLX3 motor je úvodem do celé motorizované řady zařízení Nivel System. V blízké budoucnosti budeme moci objevit další zařízení z této řady.